Čau, dneska ti ukážu jednu věc v FC Mobile. Když si prostě máš tady klub, normálně, tady máš svůj klub. Já mám Arsenal 108 a tady si můžeš zvolit prostě jaký chceš tým. Já si nechám ten Arsenal nebo první, co tady je, tak je Real Madrid, takže ten si dám teď na tohle video. Mám Arsenal, tady dáš play, live events, si jdeš tady, challenge mod, tady je tenhle FC Mobile Cuphead, a já už jsem to jednou dělal, teď si dám retry a mělo by to jít, dá ti to tam ten tým a v nějakou situaci v zápase, v nějaký minutě a přesně třeba tohle a ty to můžeš hrát, tady to odklikáme, máme 60. minutu, akorát přesně a ty prostě můžeš hrát takhle od začátku v podstatě já jsem to zapomněl, od začátku té situace až do konce zápasu. A se mi to nepovedlo. A ještě mám teď jedno video, které chci dělat, že se snažím dát neuvěřitelný nebo prostě nemožný gól v FC Mobile a právě nevím, jestli to mám udělat teď, anebo jindy. Tady nacentrovat. Jo, tak teď mi to nešlo na to máčknout. Jsem ten palec měl na tom, jak se běhá, prostě moc dopředu. Co se asi viděli. A tak zkusíme dát ten nemožný gól v FC Mobile, nebo neskutečný. A buď zkusíme dát úplně power shotu, anebo gól z rohu. Právě vyzkoušíme, když to takhle natočíme. Zkusili dát takhle. A ono to letělo úplně. No, 79. minuta, takže si dáme pak retry zase. A prostě to zkusíme. To bylo moc přetažený. 85. minuta, takže budeme hrát asi pak další zápas, až se musíme dát ten gól. A pak mám ještě nějaký další nápady na videa, takže teď by mohly být docela dobrý videa. Sakra out. Jo. Takže nevadí. Jo. Už mám slabou baterii, že to musíme zvládnout to s pár procentama. Tak pojď. Offside. Ach jo. Nevadí. Jo, to bylo offside, jasný, nevadí. Teď už možná bude 90. minuta. Takže jo, nastavím 5 minut a budeme muset to hrát v dalším zápase. Moc velká rána. Konec zápasu. Hráli jsme proti Chorvatsku, nechápu proč. Tady máme gemy nějaký. Když dáme tady continue. Takže jdeme hrát znova. Což nám nevadí a my aspoň zkusíme dát zase od stejný začátku. Asi zase 60. minuta. Ale
buď když se nám to teda nepovede, nebo to, tak se to budeme snažit dát až v dalším zápase. Ten gól, teda v dalším zápase, v dalším videu. Pokud to nesplníme, jenom když tak tohle video bylo v podstatě jakože jsem vám to chtěl ukázat. Challenge mod. Tak, dobře. Pojď. Udrž to. Hrám proti. Ne. Počkat. Nederland. Tak to je Nizozemsko, myslím. Ne, počkat, já teď nevím. Ty kráso. Teď fakt nevím. Pojď. Ano? Ach jo. Pojď. Jo. Takže když to v podstatě dáme jako doprava, tak to nedá takovou velkou ránu nad bránu a musíme to držet trochu víc. Tak. Jo, tak to bylo moc trochu. No to je to hrozně těžký vyměřit jako přesně na tu... To přesně šlo. Takže asi prostě v tomhle zápase to bude jenom o tom, nebude to ten neuvěřitelný nebo nemožný gol, to bude v dalším videu a teď už se budeme snažit dát normální gol. Co se skoro málem stalo? Tohle je možná poslední zápas tohle videa. Zkusím nacentrovat. Slavičky. Ještě dorážka. Jo! Je to gol. Huijsen. Počkat, tohle možná by mohl být neuvěřitelný nebo nemožný gol. Ale nemyslím si. To bylo takhle, že si Huijsen couvnul. Strčil si asi hlavičkou. Nohou ještě do šibenice. No, nevím. Asi jako bych to nepočítal úplně. Prostě jsme vyhráli. Konec zápasu. A ještě čekáme, až to skončí. Tady zase gemy, 1000 gemů. Takže tohle by bylo všechno k dnešnímu videu. Tady, když si dáte ty challenge mody, tak já to mám zatím jenom tohle. A pak to jsou ještě další a to může být v dalším videu. Takže čau.